Klidně, jestli chceš, tak můžeš uvádět. Počkej, ne, to byla sranda, to byl vtip, Ne, to byl... pojď. Ne! Ne, pojď. Ne! Jo, jeden, pojď. Tak čau ti ľudia, počkej, ne. Čo mám povedať? To tam stejně dám, jo? Ne! V klidu, pehle, jak jsi začal hezky a když tak vítám vás u druhého pokračování nebo druhého dílu z této hry. A jinak asi jako postačí, nebo mě můžeš taky jako přivítat, chápeme se. Okay. Takže čau tě lidi, vítám vás u druhého pokračování na hru Overcooked. A jsem tu z Maki. Čusík! A ideme teraz do třetího levelu. Prvé dva levely jsme prešli v předošlém videjku. A bez dalšího kecávania můžeme jít na to. Tak teďka už jsme teda ve třetím levelu, nechala jsem to Marka teda uvíst, aby tady taky mluvil víc než já, protože co si budeme, já jsem fakt v tom prvním díle furt mlela. A jinak musíme mít tady 320 coinů na 3 hvězdičky a myslím si, že to dosáhneme, jinak Marku víc mluv. Dobré. Dobré. Pokusím méně tryhardit a víc hovorit. Ok, já ti tady budu teda házet rýži, chtěla jsem říct cibuli, jo, ale nevím, proč jsem chtěla říct cibuli. A ty mi zase okurky, ok, já ti budu teda dávat, víš co, já ti tam taky nahážu věci. I když ne, já si to vlastně tady můžu krájet, ty máš jenom tu rýži. Uh-huh. Do prčic, a úplně jsem zapomněla si vyměnit ty role tady. Že jsem chtěla být jako na tvém místě. Jo, jinak mi ještě nádobí. Super. Super, protože potřebuju talíře. Ok. To je vlastně, Majco ještě nezná, on předtím byl na tom mém místě, nebo kde jsem já teďka, a vlastně mytí nádobí šlo úplně mimo něj, takže teďka si to aspoň vyzkouší v premiéře. Ej. Takže zatím můžeš povídat, jak ti zatím to nádobí jde. Jako nádobě mi jde super, ale nemám rýžu. Takže to máš napísané taněry a... Sorry. Jinak mám tady, já ti dám jeden talíř, sem talíř, je. Je, já nevím, kam ti to dát. Do prčic. Nedávej mi sem ty okurky, máš tady tři prdele okurek, já ti sem do prčic. Ale by mi tak prejsť. Tak vidíš, to jsme ani nevěděli. Ty okurky si už, rýže se ti vaří, rýže. Tady máš jeden talíř právě s tou rýží, že potřebuju, a potřebuji talíře na to. Ano. Na to maso, nebo na tu krevetu, nebo co to je. Ještě máš taněre. Díky, potřebuju ještě jeden pak, aby ses jako tady nenudil. Hej, však proč ne? Tě, já vždycky mám nutkání mít ruku, pravou ruku na myši. Nevím, jestli to máš taky, ale já ji tam furt mám teďka, jo. Jo, to mám tiež. Já teďka ne teda, protože jsem to teďka teda vyměnila, ale jinak furt to mám na té myši. A je to pak si říkám, ježiš, a proč to dělám jenom tím tou jednou rukou, jakoby? Jo no. Ale co mi sem dáváš ty talíře? Taněre. Já je nechci, teda jakože, jo, teda myslela jsem rýži. Ale co? Rýži! No vidíš, je talíř. Je talíř, ježišmarja, teďka, ježišmarja. Ježišmarja, ježišmarja. Dobrý. Počkej, teďka jdu krájet, jo? Ano, krájet, nemáme tu... čas. Ježišmarja, my už nemáme čas. Máme to na tři věci, takže bude. Dobrý, potřebuju zelenou trávu. Je, tam se to nechtěla dát. Teďka už je takové hektické opět. Dobrý, další věc. Okurku na kraj, to ještě stíhám. A to když dám vyhorí, pak. Nevadí. No, to nevadí. On ještě toto. Počkej, uhni. Na... Počkej, ty uhni. Teďka tohleto, na tohle dlap, na to už nemáš místo, nemáš talíře. Tak horí tam, to by si jako, to by si jako nestihl, a to nevadí, že tam hořelo. Ale dobrý, zvládli jsme to. Jo, dobrý. Bez problémů. Samozřejmě. A? To jsme tu minule nemali. To jsme tu minule neměli. No. Nějaký cíklý proč... levely. Oh, můj bože, tak to tam jdem. Ale jak se tam dostanu, počkej, tudy. Ano, jo, tady si něco otevřu. Mhm. Tak to zkusíme, tohle je pro nás premiéra, to jsme opravdu neměli. A by mě zajímalo, čím to je, že to tady jako teďka máme. 820. Oh. A jsme rozdělený. No, to bude sranda. Zvládneme to? Jo, zvládneme. To či to zvládneme, se dozvíte v dalším díle. No to určitě. Ne, what the fuck, čo je?
To vůbec jako nevím, co to tady je. Ty jako už děláš. Mouku. O můj bože, to neznáme. To je moc... Počkej, tady chodíme nahoru, tady dělám... Hele, maso, teda krájíme. Pači, ty tam musíš dát tu mouku sami zda teraz, pači. Daj do toho mixéru. Počkej. Či nejde. Počkej, zkouším. Jo, jde tam. No, tam jde ta mouka. A tohle musím zase dát kam? No, to se dává zase k tobě. To, kdo to vymýšlel? O můj bože. Ne, jestli to nejde. A mě, a že to tam je? To je divný, ne? Je, je! Tady máš teda těsto. Děkujem. A jako co teď? No tady je divný, to... jakože to maso by tam mělo jít, anebo musí, hele, co když nemá být nakrájený, zkus tam tohle, odlož si to někam a zkus tam ho, zkusem. Tenhle ten level jsme absolutně nepochopili, takže jdeme spíš se vrhnout na level 4. A myslím si, že nám to půjde mnohem lépe. To jsou ty dosky. Co jste plošili? Jo. Tak jak to tam jezdí, tam jsme si hodně překáželi. Takže lavým autom dešuješ. Dobře. To je moc tlačítek na mě. Uhní. No, abyste si nemysleli, jo, třeba, že tady s Markem jsme na sebe třeba oškliví. Trošku budem. Halo. No co, tak vždycky jako takový to uhní, překážíš, chápeme se, takže se tomu nedivte, já dělám teda maso, tady máš jednou, udělám i okurku, sorry, nebo spíše uhní. Hele, rovnou ti tam dám do jedno okurku, do druhého ti dám maso a dám tam to zelený, ty řasy divný. Tady je, to jsem dala vedle, hele, jedno je, a ještě druhý udělám. No nic, já jdem zase ještě dát rýžu varit. Ano. Pohodě, a teďka i myjeme nádobí, takže bacha. Je, to jsem nechtěla, hasičák jsem nechtěla. Teďka teda i myjeme nádobí, což je takový dost nepraktický, protože máte málo talířů, myslím, že 4 zrovna máme. Je, tady jsem si otevřela teďka úplně něco jiného, než jsem chtěla, že jo? Stává se? To. Dobrý. My potřebujeme maso. Je, tam... Ježišmore, tam jsem to. Počkej, já tam běžím. Běžím! Jedna je, druhá ne. Sorry. Jednu jsem stihla, druhou jsem nestihla. Ta už je jako, to je taková jako tmavá. Tmavá rýže. Trošičku, no. To maso jsem tam nějak jako trošku hodila, jakože... nechtěně. Ježišmarja, kdo tohle vymýšlel? Já bych jsem rád věděl. Ježiš, potřebuji zelené. Riasu. Dávám, nice. Můžeš. Beru okurku, my potřebujeme teda spíš asi maso. To nevadí, hele, okurku dávám. Ne, Marku! Ty děláš na schvál, že tam lezeš, co? Je. Yeah. Oh shit. No jo, to musíš vyhodit nejdřív, to je úplně na druhé straně. Ježišmarja, zase jsem to hodila. Marku! Maky? Ty hoříš? No. O můj bože. O můj bože, počkej, jak se to počkej. Jo, jednou už je, ale furt se to rozrůstá. A jak mám uhasit tohle prostřední, tak budu asi dělat tohleto. Je. Daj mi to, pěče mi to. Ne, dobrý, počkej, já se co naučím. Ježišmarja, už se to rozrůstá zase. Ne, teďka to uhasím. Do prdele, nemůže jich tady být víc? Dobrý, a teďka tamhle. Teďka to nesmím, ježišmarja. Země asi hasič nikdy nebude. Ne. No, ne, že bysme to asi trošku jako teďka posrali. Vůbec jsme tak nestratili, takže 3. Dobrý, ale máme to. Uhasila jsem to. Nice. Já si myslím, že to je důležitý, že jsme to uhasili. Sorry. Potřebuješ rýži, co? Rýži, no. Jo, to, stíháme to ještě vůbec? Nějaké máme připravené. Ale tak dvě, jo. Rýžu a máme to. Počkej, tak já to vezmu blíž k sobě. Je, tady jsme dali maso a maso a zeleninu k sobě, jo. To má být. Teda okurku a maso. Obráceně. Ne, jo, dobrý. Tak aspoň jako tohle, sice jsme dosáhli 4 hvězdiček, teda 3, pardon. Ale to nevadí. Ups. Tak aspoň jsme jako tu jednu hvězdičky dali, ne? Dali? Okay. Dali, jo, jednu hvězdičku. Jako keby nám to, ne, ten požár nezkazí, tak máme 3. Ne, 2. To je fakt.
Já si myslím, že bychom i dosáhli na tu třetí. Myslím si, že nás to vůbec neodratí. My se rovnou pustíme do té pětky, protože tu čtyřku si pak doděláme někdy asi za kamerou, aby jsme měli teda krásně tři hvězdičky. Takže se pustíme do pětky, protože tohle je dost zajímavý level ohledně toho, že jsme ve vzduchu. Ano, správně, jak můžete vidět, tak ano. Budeme vo horkovzdušných balónoch, kde budeme ano. Připravovat... Jo, kde budeme připravovat pastu. Rajčata, těstoviny, takže úplně pecka. A nevím, jak to budeme jakože dovážet, jakože to shodíme dole, alebo? Hele, asi teď... jako, asi, ty vole, já zase čumím na tebe. Já vždycky čumím na tebe. Děkujem. Bohužel, je fajn, že tady jsou jenom jakoby dvoje věci, jo. Jakože tady děláte, ale ono je spíš nepraktický to, že, doprčit se radši potřebuju, že, počkej, tak já ti tam budu házet, já to jsem nechtěla. Že se to najednou začne jíbat a vy jste úplně v říti. Těstoviny. Ne. Mohlo být, že jsi černé. Tak, koš. OK, no. Tak už nám... To má to, to má to, to má to! Dobrý. Fuu, ty bogu, my jsme fakt dneska leví. Kde ten druhý talíř? Tak pěkně. Já nevím, minule nám to šlo tak krásně a prostě teďka vůbec. To bude tím, že prostě máme jiný posty. Právně. Takže musíme to si to vyměnit prostě. Ale těstoviny mám. Jedny, takhle, hele, druhý jídlo máme, to je dobrý, doprčit, já musím i to, rajčata ti tam hodím. Rajčata ti tam hodím. Aněre. No, já bych udělala ty talíře. Počkej, tak já miju nádobí a ty se postarej o rajčata. Těstoviny, Dobře, tak jedny jsme stihli, druhý už ne. Nevadím. Já udělám rajčata. Okay. Ty se teďka postarej o jeden talíř a o... Dobrši, tady není pánvička. Já se tady postarím i o ty těstoviny. Tak. To má. Tak nic. Dobrý, to máme. Já teďka jsem se dostala nějak daleko od toho. Tak níž musím omít taněra. Jo. Pozor, potřebuju talíř. Jo, vidím, koukám. Potřebuju talíře, ano. Dobrý. Dám to okay. Tam všechno. A vezmu to a prodám to v podstatě, tohle vrátím zpátky, máš to? Jo, máš to? Mám. Tohle si tam hodím, sorry, je. Dobře. Těstoviny potřebujem. Umím taněra. Jo, beru těstoviny. To je takové, nevím prostě, předtím to bylo nejlepší. Asi možná to bude tím, že předtím jsme tolik nemluvili. A fakt jsme hráli. To mluvení je prostě špatný. Naprčit zase těstoviny. Co no, šup, jedu. A vlastně, aj nahoru se musíš ustrýjíš. Přesně, to je úplně naprd. Na to parad, jak je čo tu hore? Kde? Tu. Jo, no tak prostě asi chtělo být místo pánvičky. Místo pánvičky chtělo být, potřebuju pánvičku. Dobrý, je, kam jsem dala to rajče? Ty jsi to tam dal? Ne. Mě úplně jako zmizelo. No. Já je normálně kouzelník. Kouzelník rajče. Tady udělám další rajče. Hele, 319, kolikže potřebujem, nevíš? Nevím. Hele, těstoviny tady máš, jedu. Ano. Jedu. Čekám. Dobře. Můžeš zatím jít umýt nádobí? Jo, umyju nádobí. Nebo ne, já jdem. Hore, podrej na paradiku. Ok. Potřebuju talíř, potřebuji jenom na jedno jídlo, pak už na to... Kašlem. Je, ne, tak to obejdem. Pojď, levěl. To dobrý, stíhám, v klidu. 420, já bych asi to nechala, že víc se asi nemáme o co snažit, protože bychom to stejně nestihli. Ano, to je pravda. Jo, ty si teď taky zkoušíš jako ten hasičák, jo? Jako jestli funguje teďka. Hele, dobrý, 260 jsme potřebovali. Krása. To je na pohodu. A dáme si poslední level 6. A ten, jo, to jsme taky měli, to jsme taky dávali. A tady je 440 a tady si myslím si, že jsme ty tři hvězdičky neměli. Právně. Jestli se nepletu. Právně. A protože to fakt bylo těžký. Sice fakt to bylo těžký, já zase čumím úplně někam jinam.
Tak můžeme krájet maximálně dvě jídla naraz. Či už teda nevíte. Je, hele, tak tohle ti tam dávám. Ježišmarja, jo, ono tady vlastně hořelo. Ale ono to vlastně hořelo jakoby, že samo od sebe. Z toho hodil jako, za to jsi to chtěl hodit, jakože... Možno. Hele, tam, hele, okurka, tady mu potřebujem. Tam dáme ten celý dám, je do prčic. Tady i nějak oča... Dobrý, salát, okurka, okurku, salát, jo. Talíře beru. Jo, tady máme totiž jenom dva talíře. Proto jsme to nezvládali. Můžeš jeden si vzít. Proto jsme to nezvládali, protože to bylo fakt otřesně těžký. A blesky vzadu. Ano, ano. Je ty vogo, proč to vždycky odhodím? Máme tak ne, tři talíře tady máme. Je. Ale dělám další talíř. Budeme potřebovat teda všechny. Rajče, sušenky jsem chtěla říct, nechápu proč, ale sušenky potřebujeme. Sušenky, jo? Dáš si sušenky? To je cash, kdyby to byly jenom sušenky, ale ty saláty jsou takový... Ježíš Maria, můžeš mi říct, proč jsem to tak daleko odhodila? Tak až... A vlastně to už je pokrajen, tak... Okurka. Okurka. Máš jí? Krém. Já udělám ještě jednu. Jo. To bych si jí musela vzít, že jo? Je, to jsem nechtěla. Já to tam hodím. Je, to jsem tam nechtěla. Robíme ono, šalát. Šalát. Na dvě jídla. Šalát. Vládový. Jo, to bych se potřebovala dostat k talířům, jako nevím, jak se dostanu k talířům. Mám. Salát, mám. Talíř další. Prčí další. Vogo. Kolik, že jsme potřebovali? 420, myslím, že? Asi jo. Ano. Ono je strašně nepraktické. Ježíš Maria. Ok. Vlastně ne, to je tento level. Jo, my jsme totiž pak tady. A to jsme v říti. Potřebuju talíře. Jo, my už tady vlastně i pečeme. Rýži, ty bogo, to je... Tak proto už jsme to nezvládali. Potřebujem šalát a uhorky. Potřebuju... Šalát a rajč. Jo. Ivar sluší a já budem... Je, to jsem nechtěla. Tam máš a já potřebuju další talíře, ale nevím, kde se zase spamnujou, tamhle. Ty bogo, tady je málo talířů. To je hlavně moc velá města, moc velá věcí. Počkej, tady jsou talíře. Když sem dáš okurku nebo rajče, tak máš to, tak můžeš... Rýže. Dobrý, fuj. Tohle, pak tohle zelený vezmu a maso potřebuju. Pozeraj se hore, lebo ne, potřebujeme už se to rapidně míň a to suší. Ne, okurku potřebuju. Šmarja, ty vole, minuta a už prostě nezvládáme, protože to je... Chápeme se, strašně moc věcí najednou. Talíře potřebujeme umejt, kde se myjou? Dole, napravo. Napravo, dole. Jo, už to vidím. Jo, oni jsou tady dvakrát. Ha? Oni jsou tady dva. Teraz robím jenom sluši. Okej. V této kuchyni bych taky nechtěla dělat. Tak okej, ti někdo prerazí. Potřebujeme maso. Maso. Jdu krájet. Je má na krém. Krájím. Je. A můžeš mi říct, proč jsem to tam odjela? Ty vogo. Ještě potřebujeme rýži. Jednu rýži mám, jednu potřebuji udělat. Jedna je. Druhou nestíhám, tak aspoň tohleto. Toto nech nám to nezabere body. 738, to by nám možná mělo stačit na 3 hvězdičky. Uvidíme teďka, co nám to tam dá. Tak 404, no tak. Ty vogo, bez problému. Jsme teďka. Best prostě. Jsme dobrá dvojka. Best duo ever. Ano, přesně tak. Myslím si, že pokud si to myslíte vy, zanechte like. Jo, tady se musíme zpátky vrátit k našemu cibulovému královi, ale to si necháme my po videjku a zároveň i další levely si necháme. Pokud se vám to stále líbí, tak se nechte like, po případě zase nějaký komentář, určitě nás se něco potěší. A my se uvidíme do dalšího videjka, takže se mějte krásně a čus. Čau.